Středočeští zastupitelé se sešli na mimořádném jednání, aby schválili účelovou dotaci středočeským nemocnicím. Celková výše dotace, která by měla být takto poskytnuta nemocnicím Středočeského kraje, myslím tím oblastní nemocnice ve vlastnictví Středočeského kraje, činí přibližně 152 milionů korun. Prostředky, které si žádaly jednotlivé nemocnice, jsou velmi rozdílné. Zatímco ta Mladoboleslavská si řekla o necelých 9 milionů, ta Kladenská chtěla více jak 1,70 milionů korun. Na samotném počátku jsme počítali s tím, že Kladenská nemocnice bude tou nemocnicí, řekněme, v té první linii. A z tohoto důvodu Kladenská nemocnice několik pavilonů nově připravila na to, aby mohli přijmout ty pacienty. Se svým návrhem přišli i opoziční občanští demokraté. Požádali jsme vedení kraje, aby prověřilo, zda taková pomoc by mohla doputovat i do městských nemocnic a samozřejmě i do nemocnic soukromých, protože všechna ta zařízení bez rozdílu v době covidové pandemie musela upravit svůj provoz, musela zajistit i specificky některá oddělení. Ten materiál, který měl být předkládán, měl být předkládán do 24.6. A dneska už máme červenec. To znamená, já se obávám, že samozřejmě my se můžeme pokusit nějakým způsobem zjistit, jaká ta situace je, ale vzhledem k tomu, jak ty pravidla jsou nastavená, tak ODS s tím přišla, řekněme, 5 minut po 12. Dotace, které poskytne kraj nemocnicím, by následně měl dostat zpátky, a to z Evropského fondu solidarity. Lukáš Kubát, Televize Praha.